Tak a máme problém na světě. Ukazuje mi to polohu vačkových hřídele, což neznačí nic dobrého. K tomu máme změřený komprese ve válcích. A komprese je menší, než byla předtím. To znamená, že se nám hnuly rozvody. Takže nás nečeká nic jiného, než znovu sundat ventilový víko, znovu zaaretovat motor a zjistit, kam se to hnulo a jestli je něco poškozeného. I to se stane. Takže jdeme to otestovat. The next day. Dneska si to nějak rozebereme a koukneme, co se vlastně stalo. Podle mýho jsou tam skočený rozvody. Sice je divný, že by to skočilo, ale dejme tomu. Jo? Koukal jsem na různý videa a chyba 2A99 znamená, že výfuková vačka je mimo polohu správnou, která by měla být. Takže si to musíme rozebrat, kouknout se na to a zjistíme, kde je vlastně chyba. Abych se vám přiznal, tak já jsem to auto, povedlo se mi to nastartovat. Jo. S tím, že chodilo tak na 3 válce, dejme tomu. Jo, ukázala se mi chyba, to vám tady ukážu, ty chyby, pošlu vám tam fotku, že je tam nízká hladina benzínu, což nebyla, jo, pak díky tomu se vyply 3 válce, což je teda hodně divný. A tu jsem vymazal, auto se mě povedlo nastartovat, ale pořád jelo tak jako cikcak, jako divně, jo, což znamená, že doopravdy ten časování není úplně dobrý, jo. Potom se mě to povedlo přes IMPU dát štelování vanosů, Valvetronic jsem se šteloval a ten motor běhnul na nějakých 12 otáček a běžel krásně hladce, v pohodě, jo, ale jakmile zase to časování zmizelo, těch 12 otáček, tak to kleslo dolů a začal zase haprovat ten motor. Takže uvidíme, co s tím vlastně bude. Může to být časování, může to být nějaká hadice blbě zapojená, anebo nějaký kabel špatně zapojený. Dneska si to rozebereme a koukneme, kde je vlastně nějaká chyba. Tak, abych vám řekl, jak se vlastně věci mají a co se vlastně stalo. Rozvody skočený nebyly. Stalo se to, že vačka, kterou jsem opravoval, byla stále moc tuhá v uložení. To znamená, že když se motor roztočil, tak vačka se otočila po pár stupňů. A otočila se protože tam jsou vanosy. A ten vanos, jak má naklápění, tak se to naklapilo prostě proti směru jakoby točení. Jak se to naklopilo, tak ten motor byl mimo ty hodnoty, proto se ukázala ta vačka. Jo? Rozvody neskočily, nic, já jsem to rozdělal, kouknul jsem se na to, zjistil jsem, že to uložení bylo teda moc těsný, takže jsem to vybrousil znovu, dal jsem to tam a voilà, motor funguje. Ale to vám ještě natočím, jak to zní. Tak. Ale proč motor vynechával? Bylo to protože jsem já blbec tam nezapojil hadici od odvětrávání ventilového víka nebo něco, ne ventilového víka, ale ze spodu. Jak máte ten ventil, tak který jde dolů do kliky, do vany. Ve vaně byl zacvaklej, ale nebyl v tom PCV ventilu. Tak. No, takováhle bejkárna. Bohužel no. To nevadí, vačka se lehce
přidřelá, nebo ne přidřelá, je tam, už je vidět, že už jako chodila chviličku, ale kdybych to nezastavil, jo, kdybych to prostě po té chvilce, co ten motor jako běžel na těch pár válců, nestopnul, tak se zadře úplně. Protože a jelikož já jsem v tom uložení, co jsem já dělal, jak jsem to nechal zavařit, jsem já blbec zapomněl vybrousit mazací kanálky. To tam uvidíte, já to teď vyfotím, tady máte fotku. Zapomněl jsem tam vybrousit, tudíž vačka nebyla mazaná. A proto se to lehce ne zadřelo, ale prostě stuha to šlo. Jo? To se stane, prostě jsme jenom lidi a hotovo. Teď ten motor je už složený, dal jsem tam Valvetronic, nastavil jsem to, nastartoval jsem to a funguje to. A má to hezký zvuk. Tak, teď tady máte video, jak to zní. Tak, my si to dosložíme, zaděláme elektřinu, dáme tam to torpédo, nebo jak se tomu říká, se vzduchovým filtrem, vyměníme si žárovky ve světlech pod ty parkovačky, jednu druhou, protože to mě pořád hlásí chybu, dal jsem tam ledky s tím, co oblbne ten Kembus, stejně to nefunguje, svítí to na hovno a nefunguje to. Potom, co tam ještě máme? Zkoukneme vodu, zkoukneme olej, servořízení a musíme se vrhnout do toho. Tady to máme, tady mě chybí Ačkový sloupek, nějaká, mám to tady trošičku rozebraný, tady jsem nějaký kabely našel, které nebyly zapojený, jenom tak jako, dejme tomu, asi pár metrů kabelů, prostě, jo, asi 4 metry kabelů, které nebyly zapojený a vím, že mě končí v kufru, tam taky nejsou zapojený, tam někdo asi zase něco ukradl. No, takovýhle bordel, dejme tomu. No. Ještě máme co dělat, takže... A few moments later. Tak jsem to musel ještě jednou rozebrat, protože za tepla to taky zlobilo, takže jsme si to znovu rozebrali a jdeme znovu leštit, dokud to nebude absolutně volný a pak by to mělo být naprosto v pořádku. Tak, po 2 dnech pasování a nejspíš asi 20 pokusech vyndání, zandání a toho všeho možného dohromady, už to konečně mám udělaný tak, jak to má být. Možná je to už trošičku volný, ale nevím, že je to dotažený na 10 Nm a 60 stupňů. Všechny šrouby a točí se to volně. Takže 10 Nm, a 60 stupňů, celý prásk, tady těch, nevím, 15 šroubů, nebo kolik to je. Vezmu vačku a normálně s ní zatočím. Uvidíme, až to zase na startu, ale teď už by to nemělo vůbec haprovat. Takhle je to v pořádku, i když se to roztáhne, tak se ty vůle vymezej a bude to super, dokonalý. Takže jdeme si zaaretovat rozvody znovu a jdeme to složit. Dáme tam vahadla, složíme to a jdeme to zkusit nastartovat na 3. pokus. Tak, auto jede, všechno je v pořádku, dokonce i na istě nebo impě
InPS se ukazuje vanosy, všechno v pohodě. Teď se jdeme podívat, co vlastně jsem všechno musel měnit, abych to dal do tohohle stavu. Do toho samozřejmě se nepočítají všechny různé hodiny, co jsem na tom dělal, práci, nářadí, nějaký další věci. Ještě hromada filtrů, těsnění a takový další věci, které prostě bohužel do toho vždycky musíte zahučet, koupit, oleje a takovýhle ty bejkárny. Ještě nový brzdy jsem tam dělal, jsou tam nový ramena, řízení opravený, je tam olejový čerpadlo, je tam servopumpa, PCV ventil, ty tady nemám už, tu jsem všechno vyházel, ale tyjo, to bylo půl roku, fakt jsem na tom dělal. A motor funguje, ale pořád to auto je hnusný. Pořád prostě je poškrábaný, pobouchaný, jo, má tam vošklivý kola a prostě takovýhle věci. Prostě všechno jsem zahučil do motoru, to je tyjo masakr. Prostě BMW, prostě ať chcete nebo nechcete, tak prostě Škodovka nebo Volkswagen je mnohem lepší. Si vemte, že ta auto má na to, i kdyby 290 000, tak ten motor je úplně KO. To se vám nestane. A když máte legendární 1.9 TDIčko 81 kW, anebo když vezmete PDčko 96, tak prostě to se vám nevysere za tu dobu. A tady ta vrtulka, to je doopravdy sračka. No tak se mějte, děkuji za sledání videa. Auto funguje, auto je v pořádku. Ještě si tam možná dáme video o tom jedno, jak ho leštím, jak děláme nějakou klempířskou práci, jestli to budu dělat já, nebo lakování, nevím. Uvidíme. Tak čau. A few moments later. Tak jsem s autem ujel asi 30 nebo 40 km. Auto pořád jede, ale už mi zase svítí motor. Zase tam je grilovaný kuře. To je hrozný.